Ahoj, děti, podíváme se na násobení číslem 3, strana 13, a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Když je něčeho třikrát více, násobíme třemi. Když je něco třikrát větší, delší, těžší, také násobíme třemi. Krát více, násobíme třemi. Budeme si pamatovat použijeme. Uvidíme kde. Třeba v prvním cvičení. Přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. Přečteme si první výrok. Číslo třikrát větší než 8. Jdeme ho vypočítat. 8 krát více budeme násobit. Třikrát větší budeme násobit třemi. 8 krát 3 rovná se ano, 24. Druhý výrok. Číslo o 3 větší než 8. Takže začínám od osmičky. O větší to je přičítání, sčítání, o 3 větší plus 3. 8 plus 3 rovná se, ano, 11. Oba dva výroky byly o osmičce. Další dva výroky asi budou o trojce. Přečtu je oba. Číslo třikrát větší než tři, číslo o tři větší než tři. Tak, první. Třikrát větší než tři, začnu trojkou, krát více, krát, třikrát větší, krát tři. Třikrát tři je devět. Znáte to? Jak to pokračuje ta básnička? O tři větší než tři, tři o větší plus 3. 3 plus 3 rovná se 6. Ještě si ukážeme další dva. Číslo 3 krát větší než 9. Takže 9. 3 krát krát 3 rovná se 20. Kolik? Ano, 7. O 3 větší než 9. 3 a o 3 větší plus 3 rovná se 12. Polovinu cvičení jsme si ukázali, takže krát větší násobíme třemi, o tři větší přičítáme tři. Rozumíme? Tak to je fajn.